Jednoznačně, protože znám hodně kluků z kádru a znám trenéry a vlastně mám tu kousek domů a priorita byla se vrátit na Moravu, takže já jsem jako nadšený, že to vyšlo a byli jsme domluveni dlouho dopředu, takže jsem měl dlouho dopředu klid, takže jsem byl rád. A víceméně ne, já už v podstatě, když jsem odcházel z Ameriky do Finska, tak už jsme byli v kontaktu a nějak jsme byli dohodnutí dopředu, takže tam já jsem potřeboval už trošku mít klid a vědět, kde budu delší dobu, takže jsem rád, že jsme se domluvili. Tak spousta malých věcí udělá jednu velkou a prostě je to tak, ale jsou na světě horší věci, než když někomu nevyjde tady to, co nevyšlo mně. Už je to za mnou a já chci tady odvést dobrou práci a doufám, že se nám to s klukama povede. Tak samozřejmě jako všechno, co se děje, tak si to člověk musí vzít to, co ho posune nějak dál a já jsem se to snažil tak udělat a samozřejmě mě to mrzí, protože to by mrzelo každého, protože jsem tomu spoustu obětoval a hodil jsem spoustu práce za záda tím, že jsem tam odešel, ale už je to pryč a se soustředím teď, co bude dál. Tak jaká mohla být, no, prostě v podstatě furt zbalený kufr a v tomto to nebylo jednoduché a vlastně já jsem byl půl sezóny zraněný, což není úplně jednoduché a jsem rád, že už teďka je to v pořádku, ale zase do budoucna jsem poznal spoustu jako odlišných hokejových stylů a spoustu odlišných lidí, poznal jsem spousty lidí, takže pro mě jako takhle pro život si myslím, že to je super, pro hokej jsem udělal krok zpátky, ale bohužel to už tak je a teďka jsem zpátky a budu na tom pracovat, abych začal tak, jak jsem skončil. Jako Patrika Bartušáka znám dlouho, nespecificky, je to výborný golman a velká osobnost a určitě bude těžké ho nahradit, ale jako jsme na to tady dva s Danem Dolejšem a myslím, že se budeme podporovat a všichni kluci v týmu a to není o Patrikovi, odešlo nám spousta hráčů a budeme se všichni snažit nahradit a můžu říct, že všichni proto děláme od teďka vlastně od začátku letní přípravy dost, aby prostě ta sezona byla dobrá a jak říkám, budeme se soustředit na to, aby jsme vyhráli ty první zápasy a pak to potáhneme nějak dál. Tak vlastně taťka pracuje na vsetínském zimáku, takže já jsem byl na zimáku v podstatě od narození, takže já si ani začátek nějak nepamatuju, prostě já jsem byl na zimáku furt. Takže. Jakoby já jsem si na to nějak moc nikdy nehrál, ale samozřejmě na Vsetíně byl Roman Čechmánek a pak Radek Bígl, to byly jakoby velké osobnosti, na které já jsem se chodil dívat, takže ani ne, já jsem se jakoby tak na zahraničí moc nezaměřoval, jak říkám, já jsem byl prostě od rána do večera na zimáku na Vsetíně, takže jsem spíš se soustředil na tady to. Tak to byla jako, možná tady se to moc nehodí, ale já jsem se rád chodil dívat na Spartu na Vsetíně, protože chodilo strašně moc lidí, takže to bylo takové zpestření pro mě vždycky. Tak já jsem vždycky chtěl být draftovaný New York Rangers, takže i teď, když jsme byli asi na Vánoce v New Yorku, tak jsem se byl pojat na ten zápas, takže to možná takový sen byl trošku. Tak já bych chtěl vyhrát Extraligu jako titul 100%, protože třeba jak jsme postoupili s Jihlavou, tak ty zážitky nemizí a myslím si, že to je zážitek na celý život, takže já bych určitě chtěl vyhrát Extraligu. Tím, jak na Vsetíně se vyhrávala, tak jsem se na to chodil dívat, tak rád bych si to určitě vyhrál taky. A tak číslo mám 15 jako nejoblíbenější, ale moc se mi nedaří ho mít poslední dobu a měl jsem 32 ještě oblíbenou, tu měl tady Patrik, tak tu jsem si nechtěl moc brát, tak jsem si vzal 95, tak snad to bude dobré, uvidíme, no. Tak tím, jak já už jsem toho docela dost prošel, tak těžko říct, no, ale jako určitě se mi hraje na pěkných světlých stadionech nových líp, než na nějakých starých a i tady se mi hrálo dobře ve Vítkovicích, takže doufám, že to bude dobré. No, tak nejméně to jsou takové ty nechci to říct blbě, ty takové ty starší, třeba Olomouc, Zlín, v Boleslavi se mi hraje hodně špatně, nevím proč. Tak vždycky jsem chtěl jako se vytáhnout na toho, kde jsem někde působil, takže já nevím, takže třeba v Plzni, když jsem hrál, tak určitě to byl Třinec, protože jsem tam moc šancí nedostal a tak vždycky jsem je chtěl porazit, párkrát se nám to povedlo a jinak jako, jak už jsem to prošel docela dost, tak už na to nějak nehledím moc.